Tak, dobrý den, já se omlouvám za technické problémy, které jsme teďka na začátku měli. A vítám vás tedy na dnešním videokurzu, který se bude týkat triků a figurů realitních kanceláří a nového zákona, který upravuje činnost realitních kanceláří. Tak, podíváme se tedy na program. Tak program je rozdělen do několika částí, tak postupně podle toho, jak jednáte s realitní kanceláří a v poslední, teda ve čtvrtém, posledním bloku se budeme věnovat právě tím povinnostem, novým povinnostem pro realitní kanceláře, které vyplývají z realitního zákona. Tak na začátek tedy trošku Proma, takže naše organizace DTS je tedy největší spotřebitelskou organizací v České republice. Byli jsme založeni v roce 1992. Zabýváme se ochranou spotřebitele, ale i testováním produktů. Dole vidíte číslo nebo potom nějaké naše praktické brožury publikace. To číslo je do spotřebitelské poradny, takže kdybyste měli nějaký spotřebitelský problém, je možné se na poradnu obrátit. Tak a teď už tedy k tomu samotnému tématu. Tak na začátku je tedy třeba nutné říci, že činnost realitních kanceláří byla dříve před 3. březnem upravena pouze občanským zákoníkem, to bylo hodně kritizováno. Takže tedy po letech očekávání 3. března vstoupil v účinnost zákon o realitním zprostředkování. Samozřejmě, ale dále se ve věcech, které tento zákon neupravuje, postupuje podle občanského zákoníku. A potom ještě tady je tady úprava živnostenského zákona, protože činnost realitních makléřů se nově stala živností vázanou, už to není živnost volná, je tam zapotřebí splnit odbornou způsobilost, praxi, což také bylo kritizováno v minulosti, že tedy realitním makléřem může být kdokoliv, že tam nejsou nějaké zvláštní odborné požadavky na jeho osobu. Takže pokud tedy si chcete vzít k ruce zákon, tak tedy doporučuji si tedy vyhledat zákon o realitním zprostředkování, protože já z něj taky budu citovat, tak můžete se dívat zároveň se mnou někde na internetu. Ho najdete. Tak. Teď se tady omlouvám. Tak, a už se dostáváme k prvnímu bloku. Tak. Vždycky, když jednáte z realitní kanceláří, tak je třeba si uvědomit, že ona vám samozřejmě může poskytnout odborné služby, ať už tady se jedná o ty služby právní nebo o nějaké obchodní dovednosti, které vy nemáte, protože realitní kancelář dnes a denně řeší prodej nebo pronájem nemovitostí. Ale na druhou stranu se také nutné uvědomit, že pracovníci realitní kanceláři jsou často školeni v takových těch dovednostech, aby vás nějakým způsobem přesvědčili nebo třeba až i dotlačili k nějakému podpisu nevýhodné smlouvy, nějakému nevýhodnému obchodu pro vás. A předtím tedy, než se jim píšete, tak jsou tady nějaké triky, kterými se vás snaží získat do svých sítí. Jednak je to tady falešní zájemce, přijdete na prohlídku nemovitosti a realitní agent vám začne tvrdit, že tedy o nemovitost je velký zájem, snaží se prostě vás dostat do časové tísně. Někdy se stává, že například těsně předtím, než odejdete, už teda přijde někdo jiný a je to třeba na tu nemovitost se podívat a je to třeba známý toho realitního agenta. Takže tady platí a platí to ale vlastně celkově při jakémkoliv jednání, při jakémkoliv podpisu smlouvy, že tedy byste se měli snažit držet emoce na úzdě, nepodléhat tomu tlaku a vždycky, než něco podepíšete, si nechat čas na rozmyšlenou a podepsat smluvní dokumentaci až potom, co si tedy budete jisti, jaká práva a povinnosti vám z podpisu vyplývají. Co se týče té koupy nemovitosti, tak tam bych se i přiklánila k tomu, abyste si vzali nějakého odborníka, zaplatili advokátovi, ty částky nebudou tak vysoké,
a tu smlouvu si opravdu vzhledem k tomu, že se jedná o velkou investici, nechali zkontrolovat odborníkem, jestli tam pro vás nečíhají nějaká nevýhodná ustanovení. O tom budeme mluvit později, o těch nevýhodných ustanoveních. Tak, pak tady máme fiktivní nabídku. To je zase situace, kdy kancelář inzeruje nějaký velmi pěkný, lukrativní byt, nemovitost. Vy zavoláte, ta nemovitost už není dostupná, ale realitní makléř vám nabídne nějakou podobnou. Takže tady ta fiktivní nabídka, tam se jedná o jakousi bábničku. Takže zase asi to není nic úplně špatného, ale tak upozorňujeme na to, protože je potom samozřejmě otázka, jak taková realitní kancelář bude dále postupovat, když jako takovýmto způsobem získává klienty. Pak je zde falešný agent. To je v případě, že vy sami nabízíte nějakou nemovitost, tak se může stát, že vám přijde na prohlídku pracovník realitní kanceláře, realitní makléř, začne si fotit tu nemovitost a sám ji začne inzerovat. Nemá tedy od vás žádné oprávnění, ale sám ji nabízí. A pak se vám případně ozve s tím, že vám našel zájemce a bude požadovat nějakou provizi. A nebo se to může stát obráceně, že vy jako zájemce o nějakou nemovitost narazíte tady na toho falešného agenta. Takže v takovém případě prevencí je to vždycky si ověřit, jestli ta daná realitní kancelář má oprávnění ohledně té nemovitosti konat, to znamená pronajmout ji nebo ji prodat. A pak tady máte ještě popsány tady způsoby, jak se bránit, tedy že můžete požadovat odstranění té nemovitosti z nabídky realitní kanceláře, nebo, jak už jsem zmiňovala, zakázat fotografovat tu nemovitost v průběhu prohlídky, když se tady vydává pracovník realitní kanceláře za zájemce. Tak, teď už se tady dostáváme k prvnímu dokumentu. A jedná se o rezervační smlouvu. Rezervační smlouva je takovým prvním dokumentem písemným, který se podepisuje s realitní kanceláří, nebo aspoň podepisoval. A teď tady máme problém, protože v ten nový zákon neupravuje žádným způsobem rezervační smlouvu. Tam není zmínka o rezervaci výslovná, je tam upravena smlouva o zprostředkování, což je další smlouva, která se může uzavřít s realitní kanceláří. A co to tedy znamená, že tam ta smlouva není? Tak v podstatě jsou tři způsoby, jak to hodnotit. První je, že taková smlouva tedy po té nové právní úpravě už vůbec by neměla existovat. Lze proto najít určité argumenty. Stejně tak ale lze najít zase argumenty, protože ta smlouva naopak se řídí režimem, který je jiný, nespadá pod ten realitní zákon, což by nabízelo velký prostor pro realitní kanceláře, protože by mohly obejít ty zákonné požadavky tím, že by neuzavírali smlouvu o zprostředkování, ale tu rezervační smlouvu. To si myslím, že to snad tomu tak není, protože v zákoně je řada ustanovení, která zakazují určitá jednání té realitní kanceláři. No a třetí možností by bylo, že by ta rezervační smlouva spadala pod činnost zprostředkování. Byla by tedy třeba součástí té zprostředkovatelské smlouvy, protože když se podíváme do toho, jak je vlastně vymezeno realitní zprostředkování, tak tam je slůvko, no to potom bude v pozdějším slajdu, že realitní činnost zahrnuje zpravidla. A teď je tam výčet, co tady všechno zahrnuje to realitní zprostředkování, ovšem ta rezervace nemovitosti tam není. Ale protože tam je zpravidla, tak asi nic nevylučuje to, aby tam ta rezervace nebyla. To je tady argument pro to, proč by rezervační smlouvy mohly být dále zavírány. Pak dalším argumentem by bylo to, že zákon mluví v paragrafu 19 odstavec 3 o záloze na provizi. To by byl potom ten rezervační poplatek, protože rezervační smlouvu pro ty, kteří nevědí,
tak její podstatou je, že za rezervační poplatek se vám realitní kancelář zavazuje obstarat nemovitost nebo obstarat vám uzavření smlouvy. A ten rezervační poplatek často bývá ve stejné výši jako ta provize a v té rezervační smlouvě může být i ustanovení, že se mění potom na tu provize právě. Jo, takže tady bychom zase našli ten argument, proč by ta rezervační smlouva tedy pořád byla možná, bylo by pořád jí možné uzavřít. Tak. Pak tady mám ještě na druhou stranu zase ustanovení proti, že úhrada provize nemusí být vázána na uzavření realitní smlouvy. Ta se týká splatnosti. A zase tady je otázka, když tady není potom uzavřená ta realitní smlouva, což je v paragrafu 14 toho realitního zákona, když není povinnost uzavřít tu realitní smlouvu, stejně tak jako není povinnost uzavřít smlouvu o smlouvě budoucí, to je taky podstata rezervační smlouvy, že se v ní zavazujete uzavřít smlouvu o smlouvě budoucí, nebo tu realitní smlouvu, což je kupní smlouva, nebo smlouva o nájmu, tak když není povinnost, tak může potom po mně chtít ta realitní kancelář tu zálohu. No a zase tady máme ovšem právě ten paragraf 19, který tvrdí, že splatnost není vázána na to uzavření realitní smlouvy, takže by tomu tak mohlo být. Takže když to uzavřu, není to úplně jisté, jak to s tou rezervační smlouvou je, takže je možné, že realitní kanceláře budou nadále používat, takže potom platí to, že je třeba být ostražitý při podpisu té rezervační smlouvy, platí všechno to, co platilo předtím, přičím jsme už mnohokrát varovali, a to se týká další slide. A to je tedy to, že pokud tedy vám realitní kancelář dá rezervační smlouvu podpisu, tak se musíte podívat pořádně na ustanovení, které se týkají rezervačního poplatku a představit si všechny situace, které mohou nastat a které jsou v té smlouvě upraveny. To znamená, podívat se na podmínky, za jakých vám bude ten rezervační poplatek vrácen. Což k tomu se potom dostanu ještě později u té provize, protože zase ten rezervační poplatek by se dal považovat za provizi, respektive mohli by se na ní stanovat ustanovení týkající se provize, takže o tom budu mluvit později, tam je nějaká ochrana nově zákazníka. Pak je tady také důležité si uvědomit, že někdy v té rezervační smlouvě exkluzivita, kdy vám tedy tvrdí ta, nebo slibuje, je tam závazek v té smlouvě realitní kanceláři, že tedy tu nemovitost to po určitou dobu bude vlastně pro vás rezervuje, nebude ji nabízet nikomu jinému. Ale pozor, to ještě neznamená, že ji nemá právo tu nemovitost nabízet jiná realitní kancelář, anebo sám ten kupující po případě sám ten prodávající nebo pronajímatel, takže ta rezervace opravdu, i když je to tam napsáno, nemusí být výhradní. Co se týče smluvních stran, tak zase ta rezervační smlouva je specifická v tom, že skutečně je tam poměrně, nebo byla aspoň, volnější práva. A ne vždy tou smluvní stranou byl i ten prodávající nebo ten budoucí pronajímatel. Byl to tady jenom vztah mezi realitní kanceláří a mezi vámi jako zájemcem. A pak tady samozřejmě bylo otázkou, jestli je vázán tím, co si dohodnete s realitní kanceláří, vůbec ten prodávající. Soudy se k tomu samozřejmě stavili negativně k takovýmto smlouvám. Byla otázka, jestli tam vznikalo právo na platbu toho rezervačního poplatku, jestli tam vznikala povinnost uzavírat tu smlouvu o smlouvě budoucí právě, protože tam nebyl ten prodávající. Takže když už tedy uzavřít rezervační smlouvu, tak určitě trvat na tom, aby tou smluvní stranou byl i ten prodávající, už jenom proto, abyste mu uložili nějaká práva a povinnosti, aby byl tou smlouvu vázána a aby skutečně všechno proběhlo tak, jak má, jak jste se domluvili s tou realitní kanceláří. A je tady taky další možnost, a to je dát do té rezervační smlouvy i tedy smluvní pokuty pro případ, že nedodrží to své povinnosti realitní kancelář. Tak, já se zeptám tedy, jestli
Jsou tady nějaké dotazy tady k tomu bloku, k tomu úvodu? Tak, žádné dotazy zatím nevidím, takže já přistoupím k té další části. Tak, a to už se týká té smlouvy o zprostředkování, což je tedy smlouva výslovně upravená v zákoně o realitním zprostředkování. Je tady stanoveno, že tedy smlouva musí být písemná, s tím, že ale pokud by písemná nebyla, tak se může, nemělo by to být v neprospěch, nebo neměl by za to platit ten zájemce. Takže je to tedy na něm, jestli se bude bránit, že smlouva byla uzavřena písemně, ale tak v praxi ta smlouva písemně obvykle asi uzavíraná je. Je tady ještě definice, že tady účelem toho zprostředkování, té činnosti té realitní kanceláře je vždy uzavření realitní smlouvy. Zákon uvádí, že realitní smlouva je tady typicky tou smlouvou kupní nebo právě smlouvou nájemní, ať už na byt nebo na nějaký třeba nějaký pacht by to byl, nějaký zemědělský pozemek. Je tady už, co jsem zmiňovala, ten okruh činnosti, takže když bych citovala, co všechno ta realitní kancelář má tedy nebo může zajistit, tak je tady inzerce, je tady posouzení stavu nemovitosti, zpracování návrhu nabídkové ceny, marketing, zajištění prohlídek, stavební technickou dokumentaci zajišťuje realitní kancelář, může zprostředkovat poskytnutí právních služeb a může poskytnout i, nebo zprostředkovat, ale jak se později dozvíme, i poskytnout úschovu peněžních prostředků. A jak už jsem zmiňovala, je otázka, kde tam patří ta rezervační smlouva, rezervace, když to tam zmíněno není, tak zřejmě by tam tedy asi spadala. Co se týče provize, tak ta je upravená kolem paragrafu 10. A je to tady jedna z podstatných náležitostí smlouvy o zprostředkování, takže v každé té smlouvě o zprostředkování musí být uvedena provize nebo aspoň tedy způsob jejího určení, takže to jsou nějaká procenta z ceny. A pak právě jde nám ještě o tu splatnost provize, o které už jsem mluvila. Je tady v paragrafu 19, kdy nám hnedka odstavec první říká, že provize je splatná nejdříve dnem uzavření realitní smlouvy. To je hezké, to by chránilo samozřejmě toho zájemce o tu nemovitost, aby skutečně provizi dostala realitka až po tom, co tady úspěšně vykoná to, k čemu se zavázala, to znamená, to zprostředkuje tu realitní smlouvu. Ovšem hnedka odstavec 2, nám umožňuje, že splatnost provize lze ujednat i předtím, než je ta smlouva kupní nebo nájemní uzavřená. Takže pořád platí to, co dříve, že tedy například v té rezervační nebo jiné smlouvě lze tedy dojednat, že provize bude zaplacena dříve. Ještě tady povinnost ovšem o tom poučit toho zájemce, stejně tak, jako je povinnost ho poučit, že ta splatnost nemusí být vázána na uzavření realitní smlouvy. Takže tady je splatnost, není tady úhrada, takže zase otázka. Má ta realitní kancelář právo na nějakou platbu, jestliže tu smlouvu nakonec neobstará, jestliže zaviní například svou nečinností, že není obstarána, tak to upravuje odstavec 4, tady se na tu nečinnost myslí. Ale je to situace, kdy například realitní kancelář není aktivní, vy si sami obstaráte zájemce a v takovém případě realitní kanceláře od vás tedy inkasovali tu provizi, když jste si nakonec našli zájemce sami. A to řeší právě ten odstavec 4, v takovém případě tedy nemá právo realitní zprostředkovatel.
právě tady zmínila ta nečinnost. Ale zase je otázka, jestliže činná je a vy sami odmítnete toho zájemce, jestli tady to právo na tu provizi je, takže říkám, zase platí pořádně se dohodnout na podmínkách toho nároku na provizi i na té splatnosti. Exkluzivita. Exkluzivita je ujednání, které tedy jsem taky trošku zmiňovala. Jedná se tedy o výhradní realitní zprostředkování, kdy tedy nemůže ten zájemce uzavřít smlouvu s nějakým jiným realitním zprostředkovatelem o nabízení té nemovitosti. A tady je tedy posílení ochrany zájemce, a to tak, že pokud je tedy spotřebitel, tak lze tu exkluzivitu, to výhradní realitní zprostředkování uzavřít maximálně na 6 měsíců, což právě chrání mimo jiné toho zájemce před tím, kdyby si chtěl tu nemovitost prodat sám, tak by byl blokován a ta realitní kancelář není spokojen s jejími službami, tak je nečinná, tak může právě tady po těch 6 měsících se té exkluzivity takto zbavit, nebo zbavit se té realitní kanceláře. Stejně tak jako podobně chrání spotřebitele, vlastně nejenom spotřebitele, protože tam vlastně všechny ty zájemce, tam to není jenom pro spotřebitele, možnost vypovědět smlouvu. Jestliže si s někým z realitkou ujednáte smlouvu na dobu neurčitou, tak netrvá tady věčně, ale máte tady možnost, přímo zákon uvádí ve výpovědní době, která může být nejvýše jeden měsíc, ukončit zase, abyste tu nemovitost nabízeli sami nebo si vybrali nějakou jinou realitní kancelář. Tak. A poslední poznámku, co tady k tomu slajdu bych zmínila, tak to je zase, to jsou zase ty smluvní pokuty. Opět v tom návrhu zákona původně byl zákaz smluvních pokut pro zájemce, pro spotřebitele, které mohla požadovat realitní kancelář, když porušil z nějakou smluvních povinností. Nakonec to neprošlo, zákaz smluvních pokut neobsahuje, takže pozor na to, aby ve vaší smlouvě zavírané z realitní kanceláři nebyla nějaká smluvní pokuta. Samozřejmě ta smluvní pokuta by nemusela platit, když by byla nepřiměřená nebo z nějakých jiných důvodů protizákonná, ale tam už to chce nějakou právní argumentaci, bohužel, tady nás to mrzí, bohužel ten zákaz, výslovný zákaz smluvních pokut v zákoně není, takže pozor na ně. Tak. A dostáváme se k dalšímu bloku. To jsou tedy už ty nové povinnosti, které stanoví realitní zákon. Už jsem mluvila o úschově, tak nový zákon stanovuje přísnější podmínky pro úschovu. Zase je tam trošku nešťastná formulace, že tedy tu úschovu nemá realitní kancelář provádět, má přednostně svěřit bankám nebo advokátům, notářům, ale hned ta následující ustanovení říká o tom, za jaký podmínek tu úschovu poskytnout může. Je to tedy pouze napísanou žádost toho zájemce, musí být uzavřena smlouva, musí být vydáno potvrzení, protože v minulosti docházelo někdy k zpronevěře ze strany realitních kanceláří, tak jsou tady nějaké mechanismy zabezpečující to, že se tomu tak nestane. To znamená, že úschova může fungovat jedině tak, že prostředky jsou uloženy odděleně na účtu a banka je informována, že tedy ta realitní kancelář není vlastníkem těchto prostředků. Úschovy je tady povinnost úschovy evidovat a co se týče těch peněz, tak mohou probíhat pouze bezhotovostní operace, takže se skládá opravdu ta úschova
pouze na účet, nedává se tedy z ruky do ruky. Dále tady máme novinku zase ohledně povinnosti poskytnout pravdivé informace o nemovitosti, protože v minulosti tomu bylo tak, že za informace, za jejich pravdivost a úplnost o nemovitosti odpovídal vždy ten prodávající nebo pronajímatel. Nově je tato povinnost na realitní kanceláři, ta tedy odpovídá za informace. Musí, je to zajištěno tím, že musí tedy předat aktuální výpis z katastru nemovitostí. Tady je přímo stanoveno, že nesmí být starší než 3 pracovní dny, když uzavírá tu smlouvu o realitní zprostředkování. A pokud tedy není ten, je tady sankce, že může odstoupit zájemce ve lhůtě 14 dnů od uzavření té smlouvy o zprostředkování, jestliže ten katastr, nebo to jestliže ten výpis katastru mu realitní kancelář nepředá. Ale jsou tady i další jako informační povinnosti týkající se závadách. Takže to jsou závady jinak právní, že na té věci tedy váznou nějaká věcná břemena, nájemní právo třeba, což zrovna nájemní právo může být v katastru nemovitosti, ale nemusí být zapsáno nemovitosti, takže o tom by měla informovat realitní kancelář. A pak jsou tady závady faktické, tedy vztahuje se to na obojí, jak na ty právní, tak na ty faktické, to jsou vady té nemovitosti, stav té nemovitosti. A poslední slide, ten se týká povinností v realitním zákoně, které se týkají odbornosti, což, jak už jsem říkala, tak minulosti bylo kritizováno, že tedy realitní makléř nebývá vždy dostatečně odborný. Tady už je to tedy v právě živnostenského zákona, který stanovuje konkrétně a podrobně, jakého vzdělání má realitní makléř dosáhnout. Pokud nemá to vzdělání požadované, tak ještě to může nahradit délkou praxí. Pokud ani tu praxi nemá dostatečnou, tak jsou tam blíže stanoveny podmínky pro odbornou zkoušku. Ale jelikož tento webinář tady není pro realitní makléře, ty mají jistě své vlastní školení, tak bych to už dál tady nerozváděla. A pak je tady ještě také, to je asi taky důležité, pojištění, že tady vzniká povinnost se pojistit realitním makléřům. A nad rámec za škodu, to škodu, kterou způsobí klientů. Nad rámec tady těch slajdů, to, co je uvedeného ve slajdu, tak to bych ještě zmínila přestupky, že tedy zákon taky upravuje přestupky, který se právě realitní kancelář dopouští, když poruší některé své povinnosti, takže tady je jakási kontrola, kterou provádí jednak živnostenské, kterou provádí tedy většinou živnostenské úřady. A pak tu máme ještě přechodná ustanovení. To jsem vlastně měla zmínit už na začátku, že je otázka, je tedy ten zákon přímo i řeší, na jaké smlouvy uzavírané z realitní kanceláři, na jaké jednání se ten zákon vztahuje. To znamená, že je to tedy od té účinnosti, od začátku března, se vztahuje tento nový realitní zákon, smlouvy, které byly podepsané dříve, ale i práva a povinnosti, které z nich vznikly, se řídí tou dosavadní úpravou, to znamená tím občanským zákoníkem. Tak a já vidím, že nejsou žádné dotazy. Takže vám poděkuji za pozornost. S tím, že byste měli dotazy, tak se můžete obrátit tady na níže uvedené, níže uvedený kontakt webináře zavináš dtest.cz.
A pokud byste měli nějaký dotaz konkrétní, tak který se nemusí týkat jenom realitních kanceláří, tak se můžete obrátit na naši spotřebitelskou poradnu a já bych vám tedy poděkovala za pozornost a rozloučila bych se s vámi.